Se vypravíme samozřejmě zase dál. Za chvíli bude řeč o jednom handicapovaném cyklistovi, kterému na trénincích kolegové říkají dědek. Ale Michal Stark přesto s kariérou končit nehodlá a nemá důvod. Na prahu 21. sezóny získal svou 21. medaili z velké soutěže. O Michalu Starkovi ve Sportžurnálu už za chvíli. Přesně před 40 lety osud nasměroval život Michala Starka úplně jinak, než si představoval. Tehdy 6letý chlapec přišel po srážce s nákladním autem o nohu, ale zvykl si a dokonce začal pokukovat i po sportování. Koketoval s lyžováním, ale nakonec začal jezdit na kole. A to tak dobře, že s nedávným světovým bronzem rozšířil svou sbírku medailí z velkých akcí na 21. A tak je jasné, že Michal Stark sní o účasti na svých už 6. paralympijských hrách. Stark poprvé startoval na hrách v Barceloně v roce 1992, tak se na lyžích odskočil do Lillehammeru, ale od té doby se už plně věnuje cyklistice. Byl v Atlantě, v Sydney si vyjel bronz, nevynechal Atény a jen neshody s Českým paralympijským výborem její stály účast na hrách v Pekingu, což dnes paradoxně vnímá jako pozitivum. Nejsem si jistý, jestli bych v té době, jak teď s osobem ten postoj měnil. Samozřejmě prostě byl to zásah do mé sportní kariéry, že bych tam aspiroval na nějakou z medailí, ale všechno zlý je pro něco dobrý. Po té pekinské paralympiádě bych pravděpodobně končil. Díky tomu, že jsem tam nestartoval, tak jsem si řekl prostě, že to musím prodloužit do toho Londýna. Díky tomu otec dvou dcer rozšířil svou bohatou medailovou sbírku o další 2 světové bronzy. Nejprve v roce 2009 skončil ve stíhačce 3. a tuto pozici přednedávnem na šampionátu v Itálii obhájil. A nejen to, vytvořil si nový osobní rekord, což je v 640 letech v skutku obdivuhodné, zvláště když si uvědomíme, jak se paralympijská cyklistika během let výrazně zprofesionalizovala. Je to obrovský hlad. Jak tam na místě, tak jsem dostal spoustu SMSek a mailů a vlastně prostě jsem nezažil žádnou negativní reakci jako Starku, že už to nenecháš, těm mladým. Možná proto, že s těmi mladšími teď trénujem, přičemž ve společném reprezentačním týmu tělesně a zrakově postižených cyklistů je věkově nejblíž trenéru Viktoru Zapletalovi. Je tam výborná atmosféra, legrace, tam prostě je dost mladých lidí, kteří mi dodávají elán. Moje přezdívka je dědek, že jo? Kdykoliv se jinak neřeknou. Trenér říká dědo, ale jinak prostě já to prostě necítím. Jako. A jaké to je, když dědek své opoznání mladší a třeba i méně handicapované kolegy předjede? Tak všechny ne, prostě ale čas, jo, protože jsme v různý kategorii a mě to, když jsem to dělá dobře a chlapce to prostě musí motivovat, když je dědek se líbí. Kategorie nadkolních amputací patří k nejnáročnějším. Michal Stark nemá levou nohu a na kole tak jezdí jen díky síle pravé nohy. A to, pokud si zkusíte, není vůbec jednoduché. Je to s věkem horší, anebo se naopak při tréninku dají využít ty 20leté zkušenosti? To jisté míry ano. Ta zkušenost je strašně důležitá a možná jak nezbytná pro to cyklistiku. Takže já dokážu víc přemýšlet o těch tréninkách, aby mě vyhovovali. Já se možná cítím podobně jako ve zdravotníci, možná, že věcí směr prostě líp. Nemám žádný zdravotní potíže, to musím zaklepat. Nakonec se tím prostě báječně, tréninky mě nebolí. To takový malý zázrak, prostě to podařilo. Michal Stark si výsledky na dráhovém mistrovství světa už dal nominaci na paralympijské hry v Londýně. Na podzim jej čeká ještě silniční šampionát a pak už závěrečná příprava na vrchol kariéry, kterou by rád ukončil paralympijskou medailí. Eva Kézrová, Radiožurnál.